Ahoj, tady Michal, obchod Vatátové.cz. Pojďte si spolu se mnou zahrát hru Ovocný sad, která je vyrobená v Německu a je tam taky strašně populární. Za chvilku pochopíte proč. Je to hra, kterou si můžete zahrát s dítětem od jeho druhých narozenin, takže je to super dárek třeba k Vánocům nebo k narozeninám a stimuluje hnedka několik věcí, které děti v tom věku rozvíjejí. Jednak stimuluje hmat, šaháte na krásný dřevěný figurky, berete do ruky, zároveň učíte děti první pravidla, hážete kostkou, učíte ho nějaký systém, je to kooperativní hra, takže buď všichni vyhrajete, nebo všichni prohrajete a taky tam jsou různé barevná ovoce. Zelená, modrá, červená, žlutá, takže dítě velmi nenápadně učíte barvy. Jak na to? Házím kostkou, padla zelená, seberu zelený jablíčko. Házím znovu, další, žlutá, seberu žlutou hrušku. No a když takhle to nafinguju, padne havrán, tak havrán poskočí takhle blíž do sadu a až v brance. Koší, seberu co chci, červenou.